Tak my jsme do utkání vstupovali s určitým záměrem, který se nám v určitých fázích utkání dařil víc, některých míň. Jeden z těch faktorů bylo, že jsme chtěli, aby USK neměli hodně pokusů z vymezeného území, což se nám povedlo. V podstatě za celý utkání měli 26 pokusů za 2 body a 30 pokusů za 3 body, což je naše výhra. Druhý faktor, který se nám třeba nepovedl, chtěli jsme odstavit hráče od doskoku. Bohužel měli 17 útočných doskoků, což není naše dobrá vizitka, proto se do zítřka musíme zlepšit. Ale celkově dojem z toho utkání, vedli jsme celý utkání, ani jednou jsme neprohrávali, čili musím to hodnotit velmi pozitivně, kluci bojovali a myslím si, že vyhrál lepší tým. Pro nás to utkání bylo velmi kruté, protože samozřejmě celou sezonu se připravujeme na vrchol. Tak moc jsme chtěli, že nám to uteklo během jednoho dne, během jednoho odpoledne. Samozřejmě musím pogratulovat soupeři, který předvedl mimořádně organizovaný, taktický a především disciplinovaný výkon. My jsme měli velmi, velmi nervózní začátek, což jsme samozřejmě čekali. Paradoxně nejenom střelbou ze dlouhé vzdálenosti, ale především jsme neproměňovali trestní hody, neproměňovali jsme základní střely spod koše. Pak jsme se trošku dostali do hry. Druhým klíčovým momentem byla situace, kdy jsme v druhém poločase se dostali na vyrovnaný výsledek. A v tom momentu jsme udělali nepochopitelně několik fatálních chyb v obraně. Nedokázali jsme v útoku udělat správné rozhodnutí, měli jsme některé uspěchané střely. Samozřejmě klíčovým momentem toho utkání byla taktická hra soupeře, kdy jsme, ať jsme se připravili na zónu obranu, tak samozřejmě na takovýmto turnaji je to klíčový faktor. A pokud se nám mimořádně nedaří a jsme jednak nervózní z role favorita a ještě samozřejmě z hry, která je pro nás složitá, tak samozřejmě musíme být velmi mentálně silní, aby jsme se z toho dokázali dostat, což se nepodařilo. Ač to utkání bylo v koncovce ještě vyrovnaný, tak jsme samozřejmě celý zápas dotahovali a ta druhá ztráta, která byla, tak se stala už samozřejmě rozhodující. Samozřejmě nám nezbývá nic jiného, než se připravit na zítřejší utkání, ale ten turnaj samozřejmě je během jednoho víkendu a my jsme o tu pozici bojovali celou sezonu, takže teď velmi kruté, protože pro hráče je velmi obtížné se vyrovnat se situací, kdy chtěli dotáhnout sezonu do konce a přišli během jednoho zápasu o svoji celoroční práci. Nicméně takový sport, tak to je velký finálový turnaj, tady se hraje buď a nebo. Soupeř svým výkonem si zasloužil vyhrát. Pro nás je to velká zkušenost a velký poučení. Tak my jsme se na dnešní zápas velmi připravili, hodně jsme se těšili na zápas, vybavil se nám, co se tady dělo před dvoma rokama, kdy jsme byli úplně ve stejné situaci a chtěli jsme dnes uspět, což se povedlo. Ačkoliv jsme se dostávali hodně problémů s fauly naši pivoti, i přes velký počet útočních doskoků soupeře jsme nakonec utkání dovezli velkou bojovností do vítězného konce. Děkuju. Prosím o zhodnocení toho utkání, když to fakt hloubku. Tak do začátku zápasu jsme stoupili hodně aktivně. V nějakých asi 3 minutách naše aktivita upadla a do poločasu jsme se tak nějak trápili. V druhém poločase se nám podařilo stáhnout náskok až na vlastně nerozumný stav. A potom jako kdyby jsme ztratili možnosti hrát. A nevěděli jsme, co dělat, stáli jsme v útoku, nejsme o situací jasných a nebo si došel pro výhru.